Čau, tady Troll a dneska se koukneme na bouřlivý ostrovy, jak se tam hraje. A co tam dělat a k čemu je to vlastně dobrý. A vysvětlím taky ty základní věci. Tak. První, když vstoupíte do hry, dáte také, jste v zelením, dáte tady ty mapa království. Tady vpravo dole, bouřlivé ostrovy, tady kliknete. Tady se vám ještě zobrazí taková nabídka, že si můžete postavit hrad. Za rubíny, za dřevokamný a jídlo. Pak máte 2 hrady, pak jeden, tady se tam můžete jako kliknout, který z nich chcete, máte ze 3 možností a většinou volit ten prostřední. Tak, to je takový základní, když tam chcete vstoupit, tak. Potom, když to zmáčknete a sam dáte. Ještě předtím, než tam půjdeme, tak tady většinou máte ještě nějaké odměny individuální. Nebo ne, tady ty jsou alianční. Pak máte ty osobní odměny, ty jsou jenom pro vás, ty získá. Tady máte taky osobní, pak máte aliance, když jako jde. Takže když hrajete za aliance, tady můžete získat rubíny do alianční poklony. Tady těch 5000 bodů nic není, tady to už začíná být i pro členy. To už je jenom pro členy, tady tyhle ty věci. Tak. Tady samozřejmě můžete poslat suroviny na hrad, jakýkoliv. Tam můžete poslat i vojsko, tam můžete poslat, jakýkoliv, prostě jaké nakliknete. Zadám třeba také, tam pošlu něco. Tak, také dáte, tady můžete dát také přeskočit. A jdeme na to. Tak. Jsme zde. Tady jsou lodě. Tady ty lodě vám dávají tady ty body nákladní. Za ně z vás získáváte velké odměny. A aliance pak získává ještě rubíny. Popřípadně pokud jste sami v alianci, tak získáváte pro svoji alianci zdarma rubíny. A nemusíte se tolik snažit. Dám třeba také vylepšit. Kouknu. Tak, dám také vylepšit. Tak. Tady máte většinou takový hrad, který si vylepšujete jako hradby, že si zvětšíte, já se na maximum. Tady také můžete stavit tady tyhle lodičky. Tady se vám pak počítá to hodnocení. Tady to můžete vidět, kdo kolik má bodů, pokud jste v alianci. Tady je jako, jak se vede celkově alianci, na kolikátém jste místě. Tady samozřejmě můžete ještě nějaký bouřový tituly, můj výkon. Tady můžete, a tady vám všechno jako, jenom tady se vám počítají všechny levely dohromady. Takže víte pak, kolik máte levelů. Tak. Tady máte většinou, kolik jste získali z tvrří, kolik z bojů a tak dále. Takže tady jsou takový přehledy, které si můžete i prohlídnout, tady můžete soupeřit s aliancema. Samozřejmě s některýma to nejde, protože mají strašně moc bodů a dalších věcí. Tak. Že, když se tady koukneme, tady je náš hrad. Tady, kde je v knížce, máme, že můžeme získávat i, když vylepšíte nějaké věci, tak získáme tady ten Aquamarine, no. Já tomu říkám krystalky, je to jednodušší. Takže tady jako když plníte nějaký úkoly, tak tady můžete získat tady ty věci. Nejlepší naplnění věcí jsou tady tyhle 2. Tady můžete obsadit 2 ostrovy, máte za to rubíny ještě a krystaly. Tady získáte 25 000 krystalů od bouřový tvrzí, máte 2000 krystalů k tomu a 20 rubínů zdarma. To doporučuji dělat, pokud máte málo rubínů. Že se můžete také získat. Tak. Pravidlo platí, čím větší také tvrz, čím větší úroveň, tím víc těch krystalů získáte. Doporučuji takhle tady klidně, když máte tady tohle. Doporučuji tam dát co nejvíc vojáků, klidně všechny. Také 20 a 20 a 10
Beranidel, to je u těch 70 a 80, to jsou největší tvrze tady, které můžete dobít. A také dáte útok. Kolikrát se stane, že tam dojedete, nebo třeba se stane, že tam nedojedete, protože vás nějaký hráči předběhnou, že na tu tvrz může kdokoliv, ale vy nevidíte, kdo tam jede. To samé platí u ostrovů, můžete 5 hráčů může jít na ostrov a vy ani nevíte, že tam tolik hráčů jede. Tak, my si sem dáme ještě víc vojska teda, když už jsme tady, že tady máme nějak málo. Dáme také 500, tak. Můžete tady verbovat, ale doporučuji spíš tady jako přenášet to vojsko. Doporučuji ho tady jako mít jako... Spíš se ho sem vodit z království a to, protože pokud i se základem a další věci, protože kupovat vybavení, žebříky, beranidla a tady ty obranní štíty vám tady stačí v pohodě. Nepotřebujete nějaký velký věže a takové věci. To jako... Pokud i tady s tímhle dokážete strašně moc, takže hodně hráčů používá lepší vybavení, za mě lepší vybavení jako nemá smysl. Jak dlouho tam jsme? Za 6-8 minut, tak. Takže, jo, ještě když dobijete ostrovy, tak vy tam máte okupaci, musíte okupovat 4 hodiny, nikdo na vás se smí zaútočit. Na tyhle ty ostrovy se dřevem a kamenem málo kdo útočí. Teď s těma krystama ten ostrov o to se všichni perou. Proto lepší, když ten krystal máte třeba někde tady také daleko, třeba 50 mil, 70 mil, tak většinou jako to, že tam pojedete, je pade na pade. Když to máte hned u sebe a třeba se vám hned první útok nepovede, že většinou tam mají víc vojska, než tady tyhle ty ostrovy, tak se taky může stát, že když vy první útok nepovedete, pojedete dalším útokem, tak to nikdo stihne obsadit. Ty jsou nejvíc žádaný tady ty. Další nejžádanější věc jsou tady ty tvrze 80, 70 a tak dále. I 60, i 50 jsou takový, co se hodně loví. Tak. 40 na ty neútočit, protože získáte nejméně. Za první získáte třeba 5-6 bodů z útoku, nebo 20 bodů maximálně. A tady těch bodů a nějaký ty krystaly tady získáte třeba do 1500 maximálně. Což je jako málo. U té tvrzí 50 tam můžete získat od 3 do 5000, 6. Záleží, jakou to má ještě, kolik vítězství musí k potopení ostrova. Čím víc vítězství, tím je větší šance, že získáte víc těch krystalů u těch 50 i 60. Takže pak se potopí navždy. Potom se tam po nějakém čase buď objeví na jejich místě ostrov, nebo se tam objeví další tvrz. Když nemůžete najít větší tvrze než 50, jezdíte 50. Když máte šanci 60 a tak dále. Takže tady po nějakých intervalech se tady většinou objevujou. Nevím, většinou se tady objeví jednou za nějaký čas, za nějaký hodiny. Nevím přesně jaký. Ale jako záleží, kdy se i připojíte. První den, kdy jsou tady ty bouřové ostrovy, tak bych tam se hned, jste tady třeba, byste si připojili ráno do hry a hned by tam vyskočí ostrovy, nepřipojíte se. Protože vy budete ve prostřed. Ukejte na mě, já jsem taky dosáhl ve prostřed, ale to jsem byl jeden z těch prvních. Ideální je, když hrajete tu hru, tak úplně ideální je být také na konci. Když jako se připojíte třeba druhý den, tak je dobrý se připojit, že budete někde tady a většinou máte tady na konci. Tady je velká šance toho, že tady máte dosáhnout dost bořový tvrzí a všichni musí je tady odsud, jako sem na ty tvrze. Takže vy,
když budete mi blízko tu tvrz, tak vy jste jako první, takže máte vysokou šanci ke získání těch ostrovů. To je taky, no, tady ten taky získal ostrovy takhle. Takže vy tady, čím blíž jste jako ke tomu konci, tak tím větší šance, že rychleji získáváte ty jako ostrovy a můžete rychle jako získat i z bouřlivých tvrzí, nebo útoky na ně můžou být rychlí. Tak, to je všechno. Asi k mapse. Tak, tady můžete mít i přes limit, protože to je jediné království, kde můžete mít přes limit svého kapacitu. Tábora můžete mít kamene a dřeva víc. Protože vy máte limit a na těch malých ostrovech je asi 20 000 a na těch velkých je 40 000 surovin. Tady tam můžete donést, udá si plný sklad. Váš sklad může být jenom takový, abyste měli dostatečně těch dost krystalů mohli mít. A tady jenom takový, abyste měli nějaké jídlo a tady ty můžete mít velké množství. Tady jako můžete mít jakýkoliv, tam můžete mít i 1 milion, 2 miliony, 5 milionů, 10 milionů, prostě od každý surovin tady, dřevo a kamene. Potom, když nevíte, co s tím dělat, to fakt můžete feknout do alianční pokladny. Já to tak většinou dělám, protože těch surovin mám hodně. Tak. Můžete samozřejmě tady stavět i nějaký jako kamenolom, dřevorubec, pila, tržiště, pekařství, další věci tady můžete mít. Jako tady můžete stavit, co chcete. Jediný takový problém, že všechno musíte většinou, kromě kamene a dřeva, se musíte všechny ty jako jiný suroviny sem dovážet. Na jednu stranu zase ono se to nevyplatí, protože vám to zabírá čas a vy stejně tady za 30 dnů, ono to má 31 dnů, tady ta akce většinou, tady vidíte stejně 12 dnů a pár hodin. Většinou tady to trvá 31 dnů, takže jako za tu dobu, když hrajete jednou, dvakrát za týden a chcete nějaký ty body, tady ty získat, tak se nevyplatí tady mít nějakou ekonomiku. Tady je jenom důležité nějaký farmy, abyste měli jídlo, aby sem přišly jednotky. Medovinové jednotky, byste tady museli udělat sklad medoviny, abyste je mohli mít. Ideální je kupovat prostě tam ty nějaký ty škleby, nebo takový ty bojovníky a rytíře a takový jen kupovat, ty co žerou jenom jídlo a prostě frkat sám. Může ty medoviny se nevyplatí. Žerou hodně, za prvý tady nemůžete ani stavit pořádnou výrobu. A za druhý, ono vy potřebujete hodně prostoru na ty lodě. Samozřejmě můžete mít třeba jenom pár lodí takhle, že si vylepšíte na úroveň 10 a můžete tady mít třeba 5-6 lodí takhle. Taky to jde, jenže oni to už stojí pak hodně krystalů. Jedno vylepšení. Ve finále jako nejefektivněji, jako získat nejvíc bodů je prostě to vylepšit maximálně na tu 7., 8. úroveň, protože pak jakoby čím větší úroveň to je, tak když si pak všimnete, tak mosty už pak získáváte méně krystalů, tak už máte jenom plus 1100, tady máte 1000 plus a tady máte 750 plus při další úrovni. Jako můžete na max, ale ve finále každou to další úrovni jako ten počet klesá. Do těch úrovně 7 vám prostě si kouknete, tak vám také se zvyšuje a dosahá rychle. A pak vám to klesá. Nebo to zvyšování není tak velký, jak na začátku začalo jít nahoru. Tak. Nejlepší strategie, když máte málo těch krystalů a potřebujete hodně bodů, ideální je postavit úrovně 1, 2, ty lodě a postavit co nejvíc těch lodí. Když dáte až sem takhle ty lodě, tak získáte prostě 5000 bodů. Když to máte na úrovni 1 nebo některý vylepšíte na úroveň 2, tak máte 5000 bodů v pohodě. Takže jenom takový, a když občas jdete na tvrze, tak získáváte z nich taky body, takže těch 5000, pokud chcete dosáhnout, že třeba hrajete sami, tak nebo jste sami v alianci, tak doporučuji tady to dělat. Pokud chcete jenom těch pár tisíc rubínů,
pro ten začátek, abyste měli prostě tu základní odměnu. Tady tu. Tak doporučuji aspoň 5000 bodů. Tak. Tady jsme jeli na tu tvrz. Tady nákladní body, to sám přečítá. Tady jsme získali ty krystalky, tady kameny, jídlo. Tady kolik nám zdechlo, tady kolik jsme ji pobili. A to je všechno. Tak dáte útok. Tady máte nějaké okrasné prvky, doporučuji sem dát nějaké okrasné prvky. Třeba tady tyhle jsou moc nemají. Nebo i pokud se vám už nevedou na hrady okrasné prvky jako mě, tak tady můžete dávat tady ty. Pak můžete tady mít větší množství jednotek. Tak. Tvrz také hoří, za 4 hodiny můžete znovu napadnout. Někdy v životě se mi nestalo, že bych za 4 hodiny ta 60 nebo taková jiná tvrz tady byla. To se mi v životě nestalo, že by tady za ten čas tady byla. Že by tady vydržela tak dlouho. Ty 4 hodiny pro mě. Takže většinou, když se vám ukáže tady tohle z toho, nečekejte 4 hodiny, běžte na další a prostě to tady koste. Nic nešetřete, prostě běžte a to. Tady ještě se vám to také započítává. Tady už vidíte, že se vám to i započítalo, takže se nám povede tam to dobít a tady máme tady tu odměnu. Vy pak můžete postavit víc věcí. Tak, když se kohneme ještě do obchodu, tak, tady máte tady u zbroje, můžete koupit ty žebříky a další věci, to doporučuji, to základní vybavení, to vám bohatý tady stačí na to ježdění a dobývání. Tam máte přístav, který si můžete vylepšit, to vám jako zvyšuje rychlost, ale to jenom je to jenom na 300 dnů, takže jako se někdo chce každý 300 dnů investovat, nevím, tady máte 12,5 pomalu 12,5 tisíc rubínů a další vylepšení bude asi jednou tolik, takže jako pokud chcete každý den dát, nevím, nebo chcete každý měsíc 340 tisíc rubínů jen tak zahodit, tak klidně. Tak, tady máte obchodníka, tady můžete kupovat i nějaký suroviny, tak. Tady máte, to je pro vás důležitý, tady to je taková obchodní loď, tady kliknete, tady máte tady tyhle ty krystaly, tady můžete za to koupit stříbrné mince, tady můžete koupit nějaký ty háky, dobývání, nějaké krystaly, okrasné prvky můžete koupit. Jako ve finále, tady máte 3,7 okrasný prvek a tady máte 3,5. Ve finále nechápu, proč tam rozdíl třeba prostě jenom 200, jako že vám to dává bonus veřejný pořádek 200 a stojí to o polovinu víc. To se nepochopil. Pokud chcete něco kupovat, tak doporučuji kupovat tyhle dvě. Tady to je zbytečný kupovat. Máte hodně krystalů a ve finále jako získáte podobný výsledek jako za těch 75 tisíc. Tak. Tady máte ještě nějaký přeskočení času, to je těch nejvíc také přeskočení času 50 hodin, 5x50 hodin, nebo 5 hodinovek, 50krát, tady můžete koupit jenom tady, nikde jinde to nejde. Tady můžete i zlato, za 75 tisíc máte 11 milionů, ale jenom jednou. Pak můžete kupovat tady ty miliony, tolik milionů zlata. Popravdě za mě asi největší smysl má koupit jednou tady to a pak se na to vysrat. Může zbytečně jako tolik úsilí dát do tolika krystalů. Protože vy si třeba na samurajích a nomádech, na Bermudu a ježdění na království a takových baronech pobíjení vy těch 11 milionů. To, co máte tady, vy si vyděláte během normálních akcí. Vy jste schopni prostě za týden dát 10-11 milionů v pohodě. Za týden. Během akcí, takže 40 až 70 milionů, podle toho, jak jezdíte, můžete získat. Takže jako můžete si koupit, ale já radši bych koupil okrasný prvek. Nebo stříbrný a zlatý mince, ty se taky hodí. Tak, to je všechno tady v obchodu. Vojáky tady nemůžete koupit. Tak. To je asi tak nějak všechno, co by tak nějak tomu řekl základově.
Tady můžeme ještě kouknout, nám dopadla tady ta tvrz. 80 tvrz, tam můžete 10 až 25 tisíc můžete získat i tady bořovou tvrzí těch krystalů. A máte dosah 100 bodů a více můžete získávat za to dobytí. Proto doporučuji. Kolikrát je snaží najít 80, 70, 60 tvrz, než najít ostrov s těma krystalama. Tak. To je asi všechno, co bych dodal tady tý Bouřovém ostrově. Mapa je taková, jaká je. Máte tady i hráče, na které můžete buď útočit nebo s něma můžete jenom komunikovat a tak dále. Většinou každý hraje takový jako solo, že ho nezajímá okolí, že ho zajímá jenom on a ty jeho věci, takže že by na vás někdo jen tak omylem útočil, tady taky nenajdete. To je asi tak nějak všechno, co bych tady dodal. Tady je maximálně jediné, co si dá bacha, když dobýváte ty ostrovy, že tam někdo může dojet jako dřív před váma, nebo a vy to nestihnete za jako ten útok jako dát. Nestihnete ten útok jakoby. Nestihnete ten útok stáhnout, tak jenom takový jen asi taky nebezpečí tady je, jinak jako to nebezpečí. Pokud jste normální, nedáte tady nějaký zbytečně neútočíte, nebo nedáte zbytečný chaosy na mapě nebo to, tak jako se asi tady nevšímá de facto. Taková klidová zóna. Tak. Takže to je asi tak všechno, co bych tady dodal v tady tím Bouřovým ostrovu. Tady maximálně. Takže to je asi tak nějak všechno. Takže pokud máte ještě nějaké dotazy, někdo napište do komentářů a pokud se vám toto video líbilo nebo vám pomohlo objasnit některé věci, tady dejte odběr a dva neutečou podobná videa a já se s vámi loučím. Tak zdar.